V neděli 6. března proběhla v rámci tanečního kurzu HM Dance pod vedením Honzy Tylicha a Moniky Martinkové kubánská lekce, na níž se členové kurzu v krásném prostředí auly Masarykova gymnázia v Příboře naučili tanec salsa. Pro 40 párů byl připraven barový catering s kubánskými drinky, hudební doprovod zajistila živá kapela a o správnou atmosféru se postarali stylové kostýmy účastníků kurzu. Během 4 hodin zábavného večera se členové kurzu mohli naučit celkem 6 tanečních figur, od jednoduchých otáček partnerky až po složité proplétání obou partnerů v rytmu osmidobého kubánského tance. Účastníci kurzu měli také možnost vzít sebou přátele či rodinu a zapojit je do výuky pod příjemným a zábavným vedením Honzy a Moniky. Opět v září začne nová taneční sezóna a s ní ještě lepší kurz HM Dance. Těšíme se na vás!